Tak já v nové teda gangsterce nebo černé komedii můžu stvárnit roli jménem Dužan a je to vlastně jeden ze trojice kamarádů, ze které jeden je teda Postíček, Pizza Boy. Tak moje postava se jmenuje Mireček, je to Pizza Boy, rozvážím pizzu. A pak Vilém, tedy dealer, hraju postavu dealera a dealer je takový vyčuránek, ale takový kšeftař trošku, no. Takový dobrý obchod, no. Měním jako dost důležitou věc za jinou důležitou věc. No dneska majznu o metr většího chlapa než já popelníkem po hlavě. Já vlastně ani nemám jméno, mám pracovní název Kráska s tetováním a vlastně hraju striptérku. Hrají Bulhara, ale který není Bulhar. Je to mafián, ale sympatický mafián. Je tak napůl komický a napůl hrůzostrašný. Policista Rudolf je Magor. Který policajt je kladnej, že jo? Možná ty skladná. Tohle mě baví v tom, jak je to takový divoký, no, občas. On střílí dřív, než mluví. Myslím, že by to mohla být dobrá zábava. To spojení vůbec jako gangsterky nebo akční jako komedie je skvělý. Ten námět byl úplně jiný, než mě chodí většina námětů. Já filmy Quentina Tarantina a Guy Ritchieho miluju, takže mě to je hodně blízké. Pokud se nám to povede, že by se to mohlo vymykat z určitého jako standardu české komedie. Zvládáme všichni, myslím, hrdině.